Hlásím se vám ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes budeme mít opravdu mnoho témat, mnoho velice aktuálních a zajímavých témat, jak napovídá už titulek dnešního pořadu. Budeme se bavit o migraci, ale nejen o té, budeme se bavit samozřejmě i o tom, co nás čeká v příštím roce v souvislostech s cenami energií a další témata. Jirka Froněk se nám trošičku zdržel, tak já mu nyní zavolám a poprosím vás o vteřinku strpení. Doufám, že se nám podaří spojení hned. Tak, voláme Jirkovi Froňkovi. Někdy je to bohužel tak, že musíme teda na poslední chvíli zahájit vysílání. Jirko, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme. Tak, Jirko, super, skvělý, já tě slyším taky výborně. Já jsem zahájil už dnešní pořad a samozřejmě jsem predikoval, že budeš vysílat se mnou. Tak, než se pustíme do vysílání a než ti dám slovo, aby si taky pozdravil naše posluchače, tak já jenom zopakuju nový telefonní číslo do studia, které je 734-807-379. 734-807-379. Jirko, ještě jednou pěkný a příjemný dobrý večer. Máš úvodní slovo, předávám ti žezlo. Hezký dobrý večer, tobě Zdendo i všem našim posluchačům. Trošku se slyším dvakrát, ale to asi jako úplně nevadí. Už je to dobrý. No, úvodní slovo, úvodní výkop, jo? Ano. Tak když úvodně vykopáváš, tak já ti zase jakoby ten míč vrátím a budu doufat teda, že Čína a další tyhle ty jakoby kontroverzní státečky budou taky k nám vstřícní, tak jako k univerzitám v Anglii, kde v podstatě nalejvají nějakých třeba půl miliardy do jakýhosi vzdělání. Asi pravděpodobně z toho důvodu, že potřebují nějaké své autoritářské praktiky zapracovat i do naší Evropy. A kde jinde začít než ve staré dobré Anglii, nehledě na to, že pak jakoby i pomocí těch peněz tak si kupují ty mozky, které od nás odchází do Asie, jo, případně někam jinam, a všichni se diví, kde to je, kde ty inovace jsou, kde jsou ty naše vystudované mozky, kteří by jakoby přinesli něco té společnosti, no tak většinou jsou zahraničí, takže tím ti vracím jakoby zase balon naspátek na tu zahraniční část hřiště. Tohle to samozřejmě je problém, který je velice citelný a znatelný zejména v Německu, protože není den, aby německá mainstreamová média nenapsala nebo nepsala zprávy o tom, že Německu chybí kvalifikovaný personál a kvalifikovaní lidé. Poslední článek teď hovoří o tom, že Německo trpí naprostým fatálním nedostatkem IT specialistů, protože ti odcházejí samozřejmě do zahraničí, kde mají lepší podmínky, i dokonce lepší platové podmínky, no a zejména tedy do USA, ale pozor, oni odcházejí i do té samotné Číny. Takže tohleto není nic překvapivého. My se dneska, jinak ten stav týkající se Číny, tak kdo Čínu pomohl takhle se v uvozovkách vybudovat? No, byla to hlavně Evropská unie a Evropské komise, jak ta Ursula von der Leyen, tak ty předchozí, protože my víme, že ty smlouvy, které Evropská komise s čínskou vládou uzavírala, tak byly naprosto nevýhodné pro Evropu a byly naprosto výhodné právě pro Čínu. Jednalo se tam, jen připomínám, zejména o podmínku, že evropské
firmy, které chtějí v Číně podnikat, tak musí být připojeny do nějaký státní čínské korporace a nebo mít přímý dohled vlastně čínské vlády. Takže tam, což tady oni neměli, plus ještě tady samozřejmě měli i různý ty daňový prázdniny a podobně. Ale co je ještě horší, všechny patenty a všechny vlastně novinky, když to tak řeknu, které se vlastně do Číny dávaly, tak tam byl závazek, že se stávají čínským vlastnictvím, což je naprostá. Trvalo to 7 let. 7 let, než to von der Leyenová potom s tou komisí, je to tak 3-4 roky dozadu, zrušili a napsali se nové smlouvy. Takže to jenom... No, tak v Číně samozřejmě nějaký patentový úřad, tak je takový spíš sranda úřad. Jo. Tam, co si budeme vyprávět, pokud tam Evropa nebo Západ nasune všechny technologie, svoje know-how, vynálezy a tak dále a očekává to, že Čína eventuálně nezneužije, no tak to je čirý blázností, protože samozřejmě, když je tam nějaká fabrika pro zboží, který jde pak na západ, tak vedle toho postaví Číňani v podstatě jedna ku jedný, i včetně těch zaměstnanců, úplně stejnou fabriku pod nějakou svojí značkou, jo, a samozřejmě ta státní kontrola tam je velká, jako obrovská, takže Čína má samozřejmě zájem na to produkovat a mít ten trh v podstatě globálně po celém světě, proto se nevymezuje nějak vůči Rusku, nevymezuje se nijak vůči Západu, hájí si pouze svoji vlastní nějakou politiku čínskou, kterou si myslí, že je v podstatě nejlepší, takže tam je to úplně trošku jiný. Není to tak o těch hodnotách, tak jako my jsme zvyklí na ty naše evropské hodnoty, jo, že prostě utíkají k nám migranti, je dobře, pošleme jim čluny. Někde nemají peníze, dobře, dáme jim peníze. Někde došly zbraně, dáme jim zbraně. Za chvíli jim třeba dáme i lidi, jo, a tak dále. Takže tam je to trošku nastavený jinak. No. Ale co jsem se chtěl zeptat, když si nakous to Německo, jo, tak nějak do nohy, jako ano. Pitbull, tak bych se chtěl zeptat, jestli už jsi byl na nějakým vánočním jarmarku. Já jsem viděl zatím jenom nějaký fotky videa, že tam jsou nějaký automatický bariéry proti všem různým teroristům, pak jsem viděl krásný tradiční německý jarmark, kde byl nějaký islamista, tam zpíval nějakou arabskou koledu, nebo jo, takovýhle samý jako útržky jsem viděl v tom Německu, jak by mě zajímalo, jak to tam jako doopravdy vypadá, no. Jestli očekáváš, že zase bude někdo s autem projíždět přes třeba plný náměstí na jarmarku a tak, no. Tak to, co očekávám já, není ani tak důležitý, jako spíš to, co očekávají německé úřady. Protože samozřejmě německé úřady mají obrovský strach z toho, co se bude na tom na vánočních trzích dít. Pamatuješ si, Jirko, na Merkelovy Lego kostky betonový z roku 2015-2016? Tak, jo, pamatuju. A já teď jsem to viděl nějak vytuněný už pomocí nějakého železa nebo něco takového. Ty zátaras, tak Němci mají, že jo, když se stavěla berlínská zeď, oni s tím mají zkušenosti, tak ta se taky stavěla z čeho možného, ze všeho možného, protože ten materiál bylo potřeba sehnat přes noc rychle, ty betonový takový, ty kvádry obrovský, tak to přišlo až pozdějc. A to byla spíš taková pichlavá poznámka. Nicméně, ano, i letos se využívá na těch Wintermarkt, oni tomu říkají hlavně zimní trhy, protože Weihnachtsmarkt je takový multikulturně pobuřující. Tak samozřejmě Merkelovy Lego kostky a další betonový zátarasy a různé vymoženosti jsou všude.
Je to zejména díky tomu, že vlastně probíhá stále ten konflikt Palestina-Izrael a ty nálady ve společnosti v Německu jsou velice napjaté, protože my víme, že v Německu žije několik desítek milionů muslimů a není to sranda. Já se tomu tématu budu věnovat ve speciálním vysílání příští týden a právě s Vladimírem ze studiem Beta, protože to dávám dohromady, děje se tam toho opravdu hrozně moc. A jak jsem říkal, tak já, když jsem byl teď naposled v Berlíně, vlastně v ulicích, tak tam, že jo, tradičně se vylepujou po výlohách, po lampách a tak různý reklamní plakáty na to, kde se jaký trh koná, a většina těch plakátů skutečně hovořila o zimních trzích, nikoliv o vánočních trzích. Čímž nechci ale zase říct, že ty vánoční trhy Weihnachtsmarkt jako úplně vymizely, taky jsou, ale to záleží na tom, kdo je provozuje a v jaký městský čtvrti jsou vlastně otevřeny. Jo, předpokládám, že v Neuköllnu jich asi moc zrovna nebude. Mimochodem, Neukölln, mám čerstvou informaci. Posluchači, kteří nás poslouchají, tak vědí, že to je berlínská čtvrť, která je muslimská a velice problematická. Tak včera a dnes německá média skutečně potvrdila to, co já jsem tady říkal poslední týdny, že do Německa, pardon, do Berlína, právě zejména do Neuköllnu, se sjíždí i policisté, nebo sjedou i policisté z celé Spolkové republiky, protože se očekávají obrovské nepokoje. A oni tomu říkají kravále, že tam zase bude útočeno na záchranné složky a podobně. Takže bude to velice zajímavé. Bude to velice zajímavé. Myslím, že letos to bude takový peprný a my o tom přineseme další zprávy. To nepochybně. Určitě. Tak. Ono, ono na tom východě samozřejmě to bude klidnější, ty menší města tak budou třeba si smět i dovolit použít slovo jakože vánoční trhy, protože spousta Čechů tam taky jezdí, takže myslím si, že to dopadne rozhodně líp než v Keslu, jak vlastně sloukli Santa Clause a nadávali mu, jo, tvrdili, že tahle země je jeho a že on tam v podstatě nemá co dělat, takže musíme holt jakoby to pochopit, no, asi, jo, nevím. Co se týče Keslu, tak to je taky právě jeden ten příspěvek, který mám na ten příští týden. Tam opravdu došlo k naprosto neuvěřitelnému napadení člověka nějak přes 50 let, který se převlékl za Mikuláše, rozdával tam dětem sladkosti a skončil v nemocnici, protože ho muslimští mladiství napadli a zbyli ho tak, že skončil, jak jsem říkal, právě v nemocnici. Ale my si ty detaily povíme až v dalším pořadu. Jirko, já s tebou dneska chci probrat věci, které se týkají, jak jsem avizoval a slíbili jsme to posluchačům, migrace ve spojitosti s církvemi, protože to jsem si na dnešek připravil. Další témata budou, podíváme se do Maďarska, protože Orbán opět blokuje docela dost zásadním způsobem plány Evropské komise a podíváme se i na energetiku, protože v Německu samozřejmě tam se zvýší obrovsky poplatky i za přenos té energie, za přenosovou síť. A to se týká i nás, protože u nás je to naprosto stejné. To Německo je takovým zrcadlem toho, co my tu můžeme očekávat, takže to je, si myslím, taky důležitá zpráva. Než ale se k tomu dostanu, máš ještě něco z tuzemska, nějakou novinku nebo zajímavost? No, z tuzemska to je tak na půl, no. V Česku
budou nějaký nový vakcíny proti covidu, tak ty, kteří to nestihli, tak už to asi jako nedoženou, ale ty, kteří tu frontu stáli třikrát, čtyřikrát, tak můžou si přijít vlastně pro novou dávku. Uvidíme. No, nikdy člověk neví, kdy bude ta poslední, že jo. Necháme se překvapit. No, jinak Fiala zase plakal, že na summitu EU to bylo pro něj chudáka náročný. Já chápu, že v podstatě jako politika pro nepolitika je náročná. To jako bez debat. Jo? Samozřejmě, že porovnávat třeba ceny nákupů, nutely a tak dále, tak to se eventuálně dá ještě, nebo oblíkat si, že jo, igelitový pytlíky na boty, tak to je docela v pohodě, ale chápu, že ta politika je náročný koníček a že ne každý to úplně umí, což naše vláda je úplně jasným příkladem. No, jinak z Tuzemska nic extra jsem zatím nezažil. Jo. Žádný bariéry na vánočních trzích, stromky jsou furt na náměstích. Já si myslím, že u nás je to ještě v pořádku relativně. Tak, aby tomu tak bylo i do budoucna. Pojďme tedy na první téma, Jirko. Já to mám trošičku obsáhlý, podrobněji rozebraný, aby byly jasné všechny souvislosti. Takže nejdřív si probereme, protože máme čas těch Vánoc, což jsou samozřejmě zejména i církevní svátky, tak se pojďme podívat, jak fungují církve a k čemu se církve přiklonily, bohužel. Zase ale musím tady pozor oddělit církve tuzemské, tedy ty naše v České republice, a církve německé. I když všechny, samozřejmě, o kterých my se budeme bavit, spadají pod Vatikán a tam je jádro problému. Církevní a azylová lobby, jak církve vydělávají na uprchlickém průmyslu. Německo je islamizováno závratnou rychlostí, o tom nemusíme vůbec ani pochybovat. No a co dělají právě církve? Místo, aby v zájmu bezpečnosti křesťanů přijali určitá protiopatření a zastávali se jich, tak podporují sebevražedný migrační kurz, protože jim to přináší finanční výhody. Téměř pro každého občana Německa je nyní zřejmá jedna skutečnost. Wir schaffen das nicht, my to nezvládneme. Země sténá z každé skuliny pod nekontrolovatelným a nikdy nekončícím přílivem migrantů ze severní Afriky a arabských zemí. Staví se jedno kontejnerové město za druhým. Kvůli ubytování převážně muslimských migrantů nyní obce, dokonce v Německu, porušují stavební předpisy, bezohledně odlesňují a zacelují neobydlené oblasti, co to jde. Úmyslně tak poškozují kvalitu bydlení a života německých obyvatel. Dokonce i jinak kvázi posvátné předpisy na ochranu klimatu jsou nyní naprosto irelevantní. Migranti musí přijít, ať to stojí, co to stojí. A co na to říká velekněžka EKD, což je evangelická církev, Annette Kurschusová, ve Frankfurter Allgemeine Zeitung. Tato dáma s bílou hučkou a velkým křížem na krku vytrubuje, že kapacita Německa přijímat uprchlíky zdaleka není naplněna. Mohli bychom přijmout ještě více uprchlíků. Kuršusová vidí hranici tam, kde jde o sebeobětování. Ne, opravdu toto není vtip, ona to takto řekla. Ve stejném období jako Kuršusové téměř šílené uvědomění si reality přichází požadavek Charitas, což je církevní charitativní organizace v Německu, v návaznosti na Vatikán. Katolická sociální organizace bez obalu vyzývá Evropu, aby každoročně přijala 20 milionů klimatických uprchlíků. Ročně. Obě prohlášení nejsou náhodná. Přicházejí právě v době, kdy si jedna hostitelská země Evropské unie za druhou uvědomuje, že její kapacita zvládnout většinovou muslimskou migraci byla dosažena nebo dokonce překročena, jak je tomu v Německu. No a nyní hledá řešení, ať už ve skutečnosti nebo jen předstíraně. Jak to dělá německá vláda?
Jedním z příkladů té předstíraného hledání řešení, tak jsou třeba ty naprosto zbytečné kontroly na hranicích mezi Českou republikou a Německem. Je to jen politický manévr, protože ti migranti přichází z úplně jiného směru, ne od nás. Pro církve, které téměř nevynechají den, aby agitovali za bezbřehou humanitu, které přispívají na vlečné lodě, které vyklízejí interiéry kostelů, farní sály a nyní dokonce i domovy důchodců německých obyvatel, aby mohli přijímat ty takzvané žadatele o azyl, jsou to právě tyto morální agentury, které by důsledná změna směru německé vlády v otázce migrace přivedla do velkých rozpaků, protože v dnes již dobře zavedeném a široce rozvětveném uprchlickém a azylovém průmyslu s jeho nesčetnými církevními organizacemi, spolky, nadacemi, radami pro uprchlíky, především církevními sociálními organizacemi, jako jsou Charitas a Diakonie, by se zhroutila obrovská oblast podnikání všech zaměstnanců placených z daní a jejich kněžských šéfů. A ten je skutečně gigantický, jak píše Reit Schuster ve Welt am Sonntag. Příliv migrantů stál německé daňové poplatníky 70 miliard eur, a to jen za poslední dva roky. Církve se na této obrovské... Jinak já než budu pokračovat, tak já se opět tady trošičku obuju do našeho pána ministra vnitra Rakušana, který opět někde v médiích zase zopakoval takovou tu mantru, že tady Okamura a jiní pravicově populističtí a radikální hlásali, že nás tu zaplaví hordy uprchlíků a kde teda jsou, že tady žádní nejsou. No oni tady nejsou proto, protože předchozí vlády, ve kterých byl Babiš, tak tu masovou migraci do České republiky nedovolili. Je mi úplně jedno, jaký Babiš je v jiných otázkách. Babiš nemá migraci, tuhle tu migraci absolutně v lásce. Schodil globální migrační pakt, a tedy ten od OSN. A samozřejmě se ty vlny drží na západě od nás, ale pořád platí to, že ty, jak říká Rakušan, hordy imigrantů jsou právě v Německu a Německo je předspané. My si to potom rozebereme ještě dál v rámci diskuze o momentálním současném politickém dění v Německu. Nicméně pan Rakušan je člověk, který buď to absolutně neví, co se děje v rámci migrace, řekněme v rámci tedy celé Evropské unie, anebo schválně lže a manipuluje lidi, aby tu situaci, tu příšernou migrační situaci, která je vlastně hned za našimi hranicemi státními, tak aby ji dostal sem. A ještě jednu poznámku k tomu, Jirko, ty jsi hovořil o Drážďanech, že tam na tom východě toho Německa to bude možná klidnější. No já, když jsem viděl ty propalestinský demonstrace přímo z Drážďan, tak to byly tisíce lidí. Jo, to byly tisíce. A já si myslím, že tam i to je ukazatel toho, jak rychle ta migrace od toho roku 2015 postoupila. Můžeš klidně reagovat na to. Jo, no ono samozřejmě ty větší města, tak je to víc vidět, jo, v uvozovkách. Samozřejmě, že na těch vsích je to tak nějak v pořádku, ale ty migranti prostě mají tendence migrovat především do velkých měst, jo. Takže nějaký Kessel, Drážďany, Münster, Stuttgart,
jo, byť i Berlín, tak tam samozřejmě tohle to bude největší problém, jo, proto tam staví taky ty záterasy a tak dále, takže jo, je to prostě špatný. Já bych teď jako trošku třeba i v rámci tohohle vysílání vycitoval Petra Druláka, jo, který řekl, že v podstatě v okamžiku, kdy se evropská společnost dá svých tradic, tu vznikne vákuum, které zaplní někdo jiný, v tomto případě radikální islám. A já bych tomu ne, že věřil úplně, ale já bych to v podstatě i potvrdil, že takhle to opravdu je, jo? Protože víme, jakým způsobem se proměňuje společnost díky tomu, že opustí nějaký tradice. A to je třeba i to téma těch církví. Jo, my dneska, když vidíme, jak církev opustila v podstatě svoje konzervativní postoje, jakým způsobem couvá, jo, a otvírá náruč v podstatě komukoliv. Jo, a to jsou sňatky stejnopohlavních párů, a to jsou jakýsi oplzlý diskotéky na půdě kostela. Jo, to je prostě, To to jsem jsou viděl teďkon, neuvěřitelné věci. to jsem teďkon Jo. viděl právě jedno video, jak nějaký farář nebo co to bylo, a normálně úplnou diskotéku jako v kostele. Já nevím, odkud to bylo, co Takhle. to bylo, ale úplně jsem zůstal na to teda civět. Jako je pravda, že ten farář je mimo jiný i DJ. Já chápu, že může dělat DJ, může hrát někde disco trisko svým ovečkám. Nicméně myslím si, že když je v práci, tudíž v kostele, tak by asi taková jako úplně zábava mi tam nezapadá. Jo? Ale to je právě díky tomu, že v podstatě, když se zbaví tý starý, v uvozovkách starý, špatný představy, jo, že kostel je pro věřící, že to je místo klidu, že je potřeba najít tam pomoc, vyspovídat se, vdát se, pokřtít své děti. Prostě je to místo, kde se lidé setkávali, jo, stovky, tisíce let, prostě a nějakým způsobem to bylo zaběhlý. Jo. Dneska už samozřejmě je doba jiná, ale to neznamená, že tyhle ty hodnoty by neměly zůstat. Jo, místo toho v podstatě z kostelů se stávají různý muzea voskových figurín, někdy bordely, někdy teda, jak vidíme, tak i diskotéky a tak dále. A myslím si, že k tomu rozhodně ten kostel určený není. Jo? A asi ani nebyl. Jo? Takže tady vidíme, že církev opravdu se snaží modernizovat, ale tahle ta její moderní podoba je sebedestrukční. Absolutně sebedestrukční. Stejně tak, jako když vzpomenu třeba, že jo, Španělsko, Reconquista, křížové výpravy a tak dále, tyhle ty události, které probíhaly v Evropě, tak dneska opět se děje to, že církev přistupuje na to, že dobře, my chceme 20 milionů migrantů ročně a absolutně si neuvědomuje, že je to zničí. Zničí, protože oni nebudou takový jako my, že řekneme jasně, postavte si tady svoji mešitu, modlete se, dělejte si, co chcete. Oni to takhle nemají. Oni to mají jinak. Oni prostě expandujou a obsazujou. A pokud my jim vyklidíme to pole, no tak ho obsadí totálně. To znamená, nebudou žádný vánoční trhy, protože oni nechtějí. Nikdo nebude běhat v převleku Mikuláše, Santa Clause nebo čehokoliv jiného, protože oni to nechtějí. Když někdo postaví někde betlémek, tak oni ho rozkopou, rozhází, popřípadě zapálí. Jo, pak už v podstatě nebudou brzo ani ty diskotéky v těch kostelech, protože ty kostely nebudou. Jo. Prostě jejich kultura, tak jak oni ji vnímají, tak rozhodně se nedá popsat jako tolerantní. Jo, to víme my Ano. samozřejmě, ale nechápu, proč to ta církev za dlouhý roky svojí existence ještě nepochopila, že některé ty náboženství opravdu nejsou tolerantní k těm druhým a oni se modernizovat rozhodně nebudou. Když se podíváme na Blízký východ, na některé ty země, tak
ti lidé žijou stejně jako ve středověku. Jo, tam se moc nezměnilo, krom toho teda, že třeba neběhají v hadrech, ale běhají v teplákovkách Adidas, jo. Ale jako mentálně tyhle lidi jsou opravdu na té stejné úrovni jako před 500 lety. Jo, často. Neříkám všichni, ale je jich tam takových hodně. Dobře. Vraťme se zpátky teďkon k těm církvím, protože se dostaneme přímo k jádru pudla a tím je ten Vatikán. Církve tedy se na této obrovské migrační mašinérii, tedy v přerozdělování peněz německých daňových poplatníků ve prospěch azylové lobby nejen podílejí, ale díky svým politicky dobře propojeným funkcionářům také aktivně prosazují její další existenci a podporují ji jako takovou. Ačkoliv se církve v případě církevního azylu zjevně pohybují při nejmenším v právní šedé zóně, když vyjmou, a pozor, odmítnuté žadatele o azyl z dosahu právního státu a brání jejich zákonem stanovené deportaci, to jsou ti takzvaní migranti, kterým nebyl uznán ten status azylanta, tak politici jim to nechávají procházet. Samozřejmě, že jedna ruka myje druhou. O této praxi se nepochybuje ani tehdy, když žadatel o ochranu, o kterého se stará církev, uřízne svému ročnímu dítěti hlavu a zabije jeho matku, jako se stalo v Hamburku v roce 2018. Já si na ten případ pamatuju. Byl to člověk, který mačetou na vlakovém nádraží utnul svojí manželce hlavu a potom tam zmasakroval mačetou i mimino v kočáru. Bylo to něco hroznýho. Ale takových případů je v Německu mnoho. Ta kriminalita je v souvislosti s migrací opravdu velice vysoká, ale to vám pan Rakušan samozřejmě neřekne, protože pan Rakušan čeká a zřejmě bude vždy čekat na evropská řešení. Pojďme se podívat teď jenom v krátkosti ještě na ten Vatikán, abyste všichni pochopili, jak ta azylová a migrační mašinérie tedy na těch nejvyšších církevních místech funguje a jak je propojená. Vatikán financuje nevládní organizace zabývající se migrací. Katolická církev se stává naším serešem. Hlavní roli v této kontroverzi hraje momentálně Luca Casarini, významný aktivista, který je známý nejen svými spory s úřady v souvislosti se soukromými záchrannými akcemi na moři, ale kterého na světovou synódu osobně pozval sám papež. Itálii v současné době otřásá zvláštní aféra, v níž jsou nevládní organizace podezírány z převozu ilegálních migrantů přes Středozemní moře, nikoli z čistě humanitárních, ale z ekonomických důvodů. V centru této aféry je citlivý finančník. Samotný Vatikán, jak uvádí Tichis Einblick. Ústřední roli v tomto sporu hraje Luca Casarini, významný aktivista, který je známý nejen svými spory s úřady v souvislosti se soukromými pseudozáchrannými akcemi na moři, ale byl také papežem osobně pozván na světovou synódu. Papež František učinil s Casarinim, který byl dříve aktivní na skvoterské scéně, demonstrativní gesto bratrství. Toto spojenectví však může mít pro Vatikán nepříjemné důsledky, neboť se uvažuje nejen o morální, ale i finanční podpoře ze strany církve. Údajně nejen Casarini, ale i nevládní organizace Open Arms, tedy Otevřená náruč, dostávala finanční podporu přímo z Vatikánu. To by mohlo hrát roli i v právních sporech kolem bývalého ministra vnitra Matea Salviniho, který byl v době svého působení v úřadu považován za jednoho z hlavních odpůrců papeže Františka. Zvláště výbušné potom je, že papež údajně poskytl nejen morální, ale i finanční podporu bez církevního prostředníka, kardinála Krajevského.
Spojení mezi migrační politikou a papežem tak v sobě skrývá složitý výbušný materiál, který přesahuje pouhý dar na loď nevládní organizace. Casarini všechna obvinění pro Corriere della Sera popřel a oznámil protiopatření. Nicméně, některé zjištěné skutečnosti naznačují, že od papeže mohla plynout přímá finanční podpora nevládním organizacím. Dokumenty z vyšetřování prokuratury v Raguze rovněž vyvolávají otázku, do jaké míry katolická církev působí jako zdroj financování nevládních organizací zabývajících se migrací a zda je to v souladu s etickými zásadami. Jeden z Casariniho kolegů v této souvislosti obzvlášť provokativně zdůrazňuje, cituji, katolická církev se stává naším Sorošem. Tento výrok nejenže vyvolává otázku možných finančních zájmů v souvislosti s migračními hnutími, ale také zpochybňuje integritu církve s ohledem na její humanitární zásady. Takže tohleto je jeden z případů propojení, přímého finančního propojení politických neziskových organizacích působících v oblasti migrace a samotným Vatikánem. Důvod je zcela jednoduchý. Vatikán pustí peníze neziskovým organizacím, neziskové organizace takzvaně zachrání ilegální imigranty, deportují je do Evropy, no a tam skasírují církve opět mnohem větší obnos peněz a hlavně trvalý obnos peněz za to, že se o tyto takzvané uprchlíky budou starat přímo od státu, což ve finále nebo v konečném důsledku zaplatí samozřejmě daňový poplatník. A ty peníze neplynou jenom církvi, ale plynou i těm neziskovým organizacím. Jirko? No především jim. Když bych to srovnal třeba ze situací v Čechách, jo, vem si pár let nazpátek. Jo, obrovský téma, obrovský problém církevní restituce. Ono zdá se, že tato jakoby situace pominula, ale reálně to tak není, protože oni církve, tak vlastní prostě neuvěřitelné množství majetků. Ať to jsou lesy, zemědělské půdy, jo, rybníky, cokoliv jiného. Některý svůj majetek teda prodávají, chtějí za to v uvozovkách nekřesťanský peníze, jo, třeba i za kus pole a tak dále, protože mám s tím nějaké zkušenosti a můžu říct, že církve mají opravdu ostrý lokty a opravdu hromadí ten majetek daleko víc, než třeba samospráva, jo, obce, města. Jo, ty rozhodujou ve prospěch občanů, třeba když si dělají nějakou přípojku nebo chtějí stavět, nebo cokoliv, tak v jeho zájmu. Jo, jako pomáhají, snaží se ulehčit tu situaci, snaží se to nějakým způsobem cenově uspůsobit, tak aby pro toho žadatele to nebyl problém. Ale církve ne. Církve tohle to vůbec nedělají. A mě by strašně moc zajímalo, kam všechny ty peníze to, jo, z toho majetku, který obhospodařují, protože oni nejenom, že to obhospodařují, ale pronajímají a tak dále, tak co s těma penězma dělají? Jo, já jsem si nevšiml, že by církve vysloveně tady dělali charitu nějakou extra, jo, že by někde někomu něco dali, spíš naopak, jakože očekávají, že ještě jim lidé budou dávat peníze, takže ta situace je trošku nějaká divná, jo, minimálně je podivná. Já chápu, že v tom Německu samozřejmě cucaj stát, dokud to jde, a u nás stejně tak jako v Německu nebo kdekoliv jinde, tak to mělo být řešený otázka církví úplně jinak. Tady se mělo jednat o nějakou třeba daňovou položku, že člověk si vybere z daní, který odvádí určitou složku, třeba 2-3%, a daňově si určí, na jaký druh neziskovky nebo církve a tak dále ty peníze chce poslat.
Jo, a je to daleko lepší, než když stát to financuje přímo a nebo stát v podstatě potuneluje svůj majetek nemovitej a ten tím církvím odezdá, tak jak se to stalo v České republice. Ano, je to tak, jak říkáš, mimochodem tenhle model funguje v Německu. Tam je to tuším 6% z platu, kdy člověk vlastně uvede církev, ke které se hlásí a automaticky odvádí daně, které jdou přímo na tu církev. Já třeba to mám tak, že jsem ateista, takže já neodvádím tuhle tu daň nikomu, mě ty peníze zůstávají. Jo, takhle to funguje, to je pravda a já jsem to jakoby trošku rozšířil. Já jsem o tom i psal diplomovou práci třeba na tohleto téma, byla jedna teda z kapitol, jo, a tomu se říká daňová asignace. Tam jde o to, že stát ti umožní nějaký procento z daní, který odvádíš, třeba 1-2%, na nějaký předem určený účel. Jo. To znamená třeba poslat procento 2 na důchody, procento poslat na plácnu konto bariér, nebo domov důchodců, nebo cokoliv jiného, anebo tu církev, jo, prostě, aby to nebylo nucený a aby v podstatě oni potřebovali něco dělat, aby ten svůj marketing, který jak mají, tak uměli prodat, jo, když chtějí peníze, no tak musí taky něco jako umět, jo, takže jo, takhle jsem to myslel. Teď by měl nastražit uši ministr vnitra Vít Rakušan, protože samozřejmě nás jako společnost v České republice neustále chlácholí a balamutí tím, že problémy s migrací nejsou, že toto je pouze vyvolávání, pokud někdo to kritizuje, tak je to vyvolávání strachu a vyvolávání nenávisti vůči tedy uprchlíkům, imigrantům a další záležitosti. Tomu odporují nejenom pocity některých občanů České republiky a obavy z migrace, ale i fakta a fakta, která jsou založená právě na dění v západní Evropě. Já nevím, jestli pan Rakušan je skutečně tak hloupý, a nebo jestli mu to jeho poradci nechtějí říct, nebo mu ty informace nepřidávají, ale jasným důkazem je například dění v severní Evropě. A my jsme tady několikrát hovořili o té schůzce v Kodani, že se sjeli ti zástupci političtí severských států, kde jednali o jednotné vyhošťovací a deportační politice. To už tu zmiňovat nebudeme. Nyní tady máme další novinku. Ta novinka se týká vysoké kriminality právě v návaznosti na tu neřízenou a zcela spackanou migrační, azylovou, ale pozor, i integrační politiku. A té nové politice tak tu vedou například Norsko a Dánsko. Protože v severní Evropě, jakožto těch nejliberálnějších evropských státech, tak samozřejmě se jim do určité míry ta politika otevřené náruče vymstila natolik, že ta kriminalita je tam již nezvládnutelná. To za prvé a za druhé, že nemají místo, kam ty odsouzené kriminálníky zavírat. Švédská vláda nyní chce pronajímat místa ve věznicích v zahraničí. Norsko a Dánsko se k těmto krokům již uchýlili. Švédská vláda hodlá zahájit vyšetřování nebo prošetřování možnosti pronájmu vězeňských míst v zahraničí. Bylo to oznámeno na dnešní tiskové konferenci, které se ale pozor, neúčastnili liberálové.
Nové šetření této otázky, které je součástí dohody uzavřené na hradě Tido mezi švédskou vládou a podporujícími švédskými demokraty, posoudí, jak lze celou věc realizovat v praxi a jaké legislativní změny jsou zapotřebí. Čtvrteční tiskové konference se zúčastnil ministr spravedlnosti Gunnar Strömer ze umírněné strany spolu s Adamem Martinenem ze švédských demokratů, členem výboru pro spravedlnost a mluvčím křesťanských demokratů pro vězeňskou politiku Ingemarem Killströmem. Z liberálů však nebyl přítomen nikdo. Tato strana před několika týdny na svém zemském sněmu hlasovala proti tomuto návrhu. Vězeňská služba již dříve byla na poplach, že k realizaci dohody s Tido může být zapotřebí až 16 nových velkých věznic. Citát: samotný pronájem vězeňských míst v zahraničí samozřejmě nevyřeší nedostatek míst ve švédském vězeňském systému, ale v situaci, ve které se nacházíme, musíme být připraveni prorazit na novou půdu, to říká Gunnar Strömer. O tomto problému se již jednalo v Dánsku a Norsku. Dánsko uzavřelo dohodu s Kosovem před 2 lety, zatímco Norsko v letech 2015 až 18 ubytovávalo vězně v Nizozemsku. Podobnou dohodu uzavřelo také Spojené království s Rwandou, týká se však především skupiny osob v azylovém a uprchlickém právu. Takže je z tohoto jasně vyplývá, že za prvé migrace nese sebou obrovská bezpečnostní rizika, to už nám západní Evropa ukázala, si myslím, dostatečně, a za druhé, že se nejedná pouze o krátkodobé problémy spojené s tímto, ale o problémy, které jsou dlouhodobé a velmi závažně a těžce řešitelné. Jirko, co říkáš na to, že evropské země už se musí uchylovat k takovým věcem, jako že si musí pronajímat vězeňské zařízení v cizích státech? No, to mě samozřejmě nepřekvapuje, protože oni nebyli zvyklí na takovou kapacitu takzvaně jakoby těch vězňů, jo, a nebo takhle, kapacitu věznic, jo, na takový počet vězňů. Samozřejmě, že čím otevřenější politiku a liberální provozujou, no tak tím víc stoupá pak kriminalita, protože společnost je benevolentní, netrestá, všem v podstatě dělá jenom ty, povolí pouta absolutně všem a tohle je pak výsledek tohohle všeho, jo? Protože samozřejmě každý ten systém má být nějakým způsobem vyvážený. To znamená, aby někdo za opravdu hnusný zločin tak dostal opravdu hnusný trest. Jo? Ne, že dneska někdo někoho znásilní a dostane pokutu. Jo? To je prostě to je začátek konce takového systému. Protože jakmile bude společnost a systém benevolentní vůči zločinům a tak si ten zločin v podstatě každý pak dovolí. Jo? I někdo, kdo by si ho jinak nedovolil. Jo? Protože prostě ten strach už pak v té společnosti není. Jo? Vidím, že můžu si dělat, co chci a že za to nebudu potrestaný. Takže když uvidím někde nějakého chlápka jako Santu Klause, no tak ho prostě rozbijem, skopeme ho, řekneme mu, že to není jeho země, i když je samozřejmě rozený v té zemi, tak řekneme, že rozhodně jeho není. A co udělá společnost? Společnost řekne, no tak vlastně oni chlapci to mysleli dobře. Jo? Oni jenom pánovi prostě chtěli říct, že jsou tady a že mají taky na to právo a že je pohoršuje to, že on se převlík za Santa Klause. Takže naopak ještě třeba z pána by mohli udělat ve finále podvodníka, že to není skutečný Santa Klaus, že to je prostě podvodník a oni chlapci odhalili vlastně tohodle diverzanta, který rozdával dětem dárky. Jo? Notabene, aby se třeba u
uspokojil nějakým způsobem, nebo jo, takhle prostě ta společnost k tomu přistupuje. Nikdo už neřeší. Támhle parta zpratků stloukla nějakýho pána, ještě k tomu z důvodu jeho národnosti, protože jiný to důvod není, ještě z důvodu třeba odlišného náboženství a tak dále. Takže ty tresty by měly být daleko vyšší, daleko, několika násobně vyšší, než jsou. A potom by ty věznice se neplnily. Jo? A zrovna ty severské země tak jsou velice benevolentní, protože nejsou zvyklí na takovýhle ten druh kriminality a vůbec jakoby tu podobu té kriminality jako takový, nejsou zvyklí. Takže oni nemají ty věznice, oni jsou prostě úplně jinde. Jo? Takže hold si ty věznice zaplatí, pošlou tam ty vězně, no a pak se budou modlit, jenom aby se hlavně nevrátili. Že? Je to přesně tak, jak ty říkáš. A uvidíme, jak ta azylová politika půjde dál, protože teď já jsem o tom hovořil převčírem ve vysílání, co jsem měl s Martinem. My jsme tam hovořili právě o migraci v souvislosti s těmito věcmi a uvidíme. Uvidíme, protože CDU v Německu mění směr. Německá CDU potřebuje zpátky získat voliče, kteří utekli k AfD, a CDU slibuje, že zaprvé multikulturalismus skončil, že skončili s érou Merkelové a že budou tedy trvat, nebo že se navrátí k přísným pravidlům azylovým a migračním. Ale pozor, máme tady jeden problém, který se nás týká, a to je ten, že to Německo je předspaný těmi imigranty a za stávající Scholzovy vlády další a další a další přicházejí a přijímají se. Problém by nastal v momentě a nastane v momentě, kdy by CDU skutečně uskutečnila ty plány tak, jak je slibuje německým voličům. A jeden z těch plánů je samozřejmě zavedení nekompromisního přerozdělovacího mechanismu. To za prvé, takže je jasný, že nás by se ten přesun těch ilegálních migrantů, a já silně pochybuju o tom, že by to byly nějaké kvalifikované pracovní síly, protože Německo jich má, jak jsem říkal na začátku vysílání, nedostatek, tak že by se nás to minulo, vůbec ne. Poslali by nám sem prostě ti, kteří jsou tam na dávkách, ti, kteří, když to tak řeknu, nepracují a zřejmě jsou neintegrovatelní. A za druhé, oni tedy slibují ochranu vnějších hranic Evropské unie, což je v pořádku, ale ono to neřeší ten problém právě těch lidí, kteří už tady jsou. Slibují taktéž to vyhošťování, nicméně tam o tom docela dost silně pochybuju, protože Němcům se vyhošťovat od roku 2015 nedaří. Je to z toho důvodu, že ty ilegální imigranty, ty země jejich původu prostě nepřijímají naspátek. Tudíž Německo nám to do budoucna tak nebo tak ještě pořádně zavaří. Oni se snaží být trošičku liberálnější, když to tak řeknu, než je alternativa pro Německo a AfD. Nicméně já jsem toho názoru, že tady už pro nějaký lavírování není ani čas, ani prostor,
protože je už není kam dávat, to je úplně jednoduchý a hlavně na to nejsou ani finance, protože to je obrovsky drahá záležitost. Jirko, my máme... Ono, no, i kdyby... Asi přestávku nemusíme. Ono, i ne, kdyby dobře. Byly... I kdyby byly mraky peněz na to, tak v podstatě tenhle ten problém není o penězích. Jo? Migrace jako taková není o penězích. To prostě, jestli si vlády myslí, jakože si to myslí, tak samozřejmě je to špatně. Čím víc peněz do toho napumpujou, v podstatě nezmění jejich nějakou mentalitu, nějakou kulturu, kterou přináší a tak dále. To prostě žádný peníze nezmění. A teď třeba jenom, abych to dokreslil, tu situaci, jo, tak mluvil jsi předtím o Neukölln, Neukölln, a tam je třeba, že jo, ta škola, kde teda propukla nějaká hromadná bitka, ano, kde tam žáci stloukli ředitele, učitele, ano, stloukli policajty, polejvali se tam benzínem, bylo tam asi 50, nevím jestli, zraněných lidí prostě na místě, jo, a pak když se podívá, že ta škola je z 82%, možná už 85, ale v roce 2022 z 82% byla tvořena právě migranty. Jo, tak tady vidíme to naprosté selhání v podstatě té imigrační politiky. Jo, oni prostě nedokázali za ty roky udělat nic jiného, než že vznikají geta, naprosto oddělený v podstatě od společnosti, ale zároveň ve společnosti, protože jsou v centru, že jo. Jo, stejně tak, jako udělali mimo get, tak udělali takzvaně ty ghetto školy, jo, kde v podstatě, aby nemuseli chodit ty hodný německý dětičky s těma ošklivejma zlejma imigrantama, tak udělali to, že je rozdělili. Proto někde je 82%, řekněme, standardních klasických Němců, tak jak my je známe, jak si je představujeme. A pak vznikají školy, kde je to prostě naprosto strašný, nikdo tam pracovat nechce, protože je to horší práce, než dělat někde bachaře pro trestance prostě doživotně odsouzený. Jo? A tato situace je jenom vykresluje to, o čem jsme se bavili, že tato společnost je přílišně liberální. Nezvládla, absolutně nezvládla, nezvládne a zvládat nebude migrační politiku a takzvanou tu integraci. Protože ne všechno lze do něčeho integrovat. Jo, já taky do krabičky od sirek nenarvu slona. Prostě ne, nenarvu. Jo, nikdo z nás do krabičky od sirek živýho skutečného slona opravdu nedá. A přesně takovouhle představu oni mají integraci. O integraci, že oni vezmou toho slona, prostě ho nějak, já nevím, pomačkaj a myslí si, že ho narvou do té krabičky od sirek, ale to prostě nejde. Jo? Nefunguje to a fungovat to nebude. A můžou dávat za to miliardy eur, můžou za to můžou vytvářet na to zákony, můžou měnit ústavu, můžou dělat cokoliv, ale tohle se jim nikdy nepovede. Jo? A tohle je ten výsledek té jejich politiky, kdy oni si neuvědomili, že prostě tohle to nejde jednoduše. Máš naprostou pravdu, ale nesouhlasím s tebou v jedné věci. Tak, a je to tady, Jirko, nesouhlasím s tebou. Ne, dělám si srandu, ale já jsem toho názoru naopak, že ta migrace je o penězích a že to je jeden z hlavních důvodů, protože přes tu migraci zaprvé probíhá obrovský černý obchod, to je jasný, jo, když si migranti platí prostě za ty převozy 5000 dolarů a tak dále, to víme, takže to je jedna část. No a druhá část, to se zase zpátky vracím k těm neziskovkám a například i k těm církvím. Čím víc ilegálních imigrantů tady bude, tím víc budou moci neziskovky, politické neziskovky, nadbytečné a zbytečné,
škodlivé. A například zmiňované různé církevní instituce, spolky a další prostě, tak vycucávat ze státu a od daňových poplatníků peníze. Obrovské peníze. A jen naivní člověk si může myslet, že všechny ty peníze, které stát vyčlení, tak půjdou přímo na toho jednoho daného ilegálního imigranta. To prostě tak není. Není to a nikdy to tak nebude. Víme, že ty různé neziskovky, že si tamhle vyčlení 50 tisíc na setkání při kafíčku, tamhle 70 tisíc na brožurky, tam, ale kolik z toho skutečně těch peněz tam jde, nikdo neví. Jo, a to se nebavíme potom o odměnách, o různých výdajích navíc a tak dále, a tak dále. Jo, já do toho nechci zabředávat teďkon moc hluboko. To není přece nesouhlas. To jako s tím já samozřejmě souhlasím zároveň s tebou. Já jsem jenom řekl, že ať mají lidi před sebou, jakou chtějí, tak imigrační politiku penězma prostě nespraví. Jo? To, že ano, máš pravdu, existují stovky, tisíce, možná statisíce dokonce těchto politicky angažovaných neziskovek, těchto pijavic, který jsou přisátý na všech rozpočtech a na všem, kde se jenom dá. Že jo? Oni i v podstatě v důsledku církve jako takový jsou taky neziskovky. Jo? Akorát prostě mají to nějaký náboženský zaměření. Jo? Ale je potřeba rozdělovat opravdu, jestli neziskovka je nějaký politický projekt, který se rozhodl vydělat prachy, anebo je to opravdu skutečně ta suprová neziskovka, která chodí a zajišťuje třeba jídlo seniorům, nebo stará se o bezdomovce a tak dále. Jo. Jsou dobrý a špatný. Jo. Tak jako lidé, tak jako cokoliv jiného, tak jako ovoce, některý chutná, některý ne. Jídlo je taky dobrý a špatný. Tak jsou neziskovky, které jsou dobré a které jsou špatné. A je jenom na nás, jestli dokážeme tohleto takzvaně rozeznat a odfiltrovat. Jo? Takže každý člověk, který přispívá na nějakou neziskovku a jedno jakou, tak by měl mít hlavně přehled, co s těma penězma ta neziskovka pak udělá. Jo? Protože rozhodně, když přispiju na seniory třeba, tak neočekávám to, že ta neziskovka ty peníze vezme a koupí člun kam na severní Afriku, aby jako mohli pohodlně cestovat mezi Afrikou a Evropou. Jo? Ale to bohužel vidíme, že ty některé neziskovky prostě nejsou transparentní. Jo? Neříkají účel jo, těch peněz, no, kam já to naloží. Já to jenom zkrátím. Jsou neziskové organizace, můžeme mezi ně započítat například dobrovolný hasiče, můžeme pro ně započítat ty organizace, které, jak jsi říkal, rozvážejí jídlo důchodcům, nebo se starají o nemocné lidi, o děti a tak dále. Klokánek je taky neziskovka, že jo? Takže ano, to je v pořádku. Já se tady bavím o čistě politických neziskových organizací, které nevykonávají žádnou přímou pomoc, ale v podstatě jenom kafíčkujou, kafraj a cpou se do politiky. Sedí v poradních vládních výborech a ovlivňují napřímo politický dění. Tyto neziskovky je potřeba zrušit, protože my žijeme a já s tímto souhlasím, on to řekl totiž to Fico, tyto neziskovky, protože jsou politické, tak vůbec nemají v neziskovém sektoru co hledat. Pokud chtějí politicky ovlivňovat dění v zemi, nechci založit politickou stranu a účastní se v rámci parlamentní demokracie stranické politické soutěže, ale ne, že budou přes takto korupční prostředí sedět v různých výborech, podvýborech a radit vládě a v podstatě lobovat
kdo ví, co ještě tam dělají všechno, za nesmysly a za nebezpečné věci, tak jako to dělají už mnoho let. A mezi tyto nebezpečné neziskovky, které by dle mého názoru měly být zrušeny, patří všechny neziskovky, které spadají a jsou financovány Sorošem. To naprosto. A protože to jsou čistě politické organizace. A další, které jsou financovány ze zahraničí, protože penězmi ze zahraničí se přes ty neziskovky ovlivňuje politické dění v tuzemsku a to je, si myslím, nepřípustné. No, je to nepřípustné, ale z neziskovek třeba v České republice, a nejenom tady samozřejmě, tak se stal takový jakýsi výtah do politiky. Jo, rychlo výtah. Jo, klasický politik, že jo, funguje tak, že vleze teda do nějaký neziskovky, takzvaně teda politické strany, jo, nějaký způsob se profiluje, vyhraje a jo, a má nějaký mandát, jo, ale na druhou stranu, tady to je prostě rychlo výtah do nejvyšších pater politiky, pomocí teda peněz a nějakého politického projektu. Je to přesně tak a není ani divu, že přes tyto neziskové organizace vlastně, nebo z těchto neziskových organizací vstupují do politiky i nové politické tváře. To prostě není žádným novém a není to ani nic překvapivého. Jirko, máme čtvrt hodinky, skoro čtvrt hodinky po 20. hodině, tak já jenom zopakuju telefonní číslo do studia, vážení a milí posluchači, 734 807 379, pište SMSky nebo klidně i volejte, je vyhrazen čas přímo pro vás, my přestávku dělat nebudeme. A já mám tady další téma, jo, my toho máme dneska ale opravdu hodně, Jirko. Já mám tady další téma a to je téma spíš pro tebe, protože se týká energií. V roce 2024 dojde k výraznému zvýšení takzvaných síťových poplatků. V příštím roce dojde k drastickému zvýšení poplatků za rozvodné sítě. To znamená, že i ceny elektřiny budou nadále růst. Poplatky za rozvodné sítě se v příštím roce výrazně zvýší v návaznosti na rozhodnutí koaličních lídrů o rozpočtu. Nyní se bavíme o Německu, ale ta situace je stejná i u nás. Jak ve středu oznámili provozovatelé přenosových soustav, předběžné síťové poplatky pro rok 2024 budou muset být upraveny kvůli ukončení dotací z Fondu hospodářské stabilizace. Konečné poplatky za přenosovou soustavu v roce 2024 tak budou činit v průměru o 6,43 centů za kilowatthodinu. Podle sdělení činili v letošním roce 3,12 centů kvůli dotaci poskytnuté spolkovou vládou na rok 2023. Rozšiřování sítě má například vliv na zvyšování nákladů. No a Německo zrušilo ty dotace kvůli rozpočtové krizi. Náklady na rozvodnou síť, které zahrnují poplatky za přenosovou soustavu, se promítají do ceny elektřiny a tvoří přibližně pětinu účtu za elektřinu. Představitelé spolkové vlády chtějí zrušit plánovanou miliardovou dotaci na tyto poplatky. Německá spolková koalice skutečně plánovala na příští rok spolkovou dotaci ve výši až 5,5 miliardy eur na poměrné financování nákladů na přenosovou síť. Peníze měly pocházet z Fondu pro stabilizaci hospodářství. V důsledku rozpočtového rozhodnutí spolkového ústavního soudu však bude muset spolková vláda tento zvláštní fond na konci roku rozpustit. Sasko-anhaltský ministerský předseda Rainer Haseloff kritizoval dohodu, které dosáhli koaliční lídři ve spolkové vládě ohledně rozpočtu. Politik CDU ve středu v Magdeburgu prohlásil, že ti, kdo chrání životní prostředí a rozšiřují obnovitelné zdroje energie, jsou trestáni.
To nemůže být správné, řekl Hazelov v souvislosti s poplatky za připojení k síti. Potřebujeme zde řešení. Hazelov také vyjádřil úlevu, že spolková vláda navzdory rozpočtové krizi trvá na miliardových dotacích pro průmyslové projekty ve východním Německu. Patří mezi ně dotace pro továrny na výrobu čipů společnosti Intel v Magdeburgu a TSMC v Drážďanech. Hazelov uvedl, že na tom tvrdě pracovali. Americký výrobce Intel plánuje výstavbu továren na výrobu čipů v Magdeburgu. Investice činí přibližně 30 miliard eur a stát hodlá přispět částkou kolem 10 miliard eur. Tak, mě, Jirko, zajímá ta přenosová soustava. Protože i u nás už se provalilo, že ty poplatky za vlastně, co platíme za elektřinu, nebo co platí lidé v České republice za elektřinu, tak jim taktéž mají vzrůst ty ceny právě v souvislosti se zdražením toho přenosu té energie. My už jsme se o tom bavili minulý týden, jestli se nepletu, a je to poměrně dost důležitá a zásadní věc, protože přesto, i když jsem o tom nějakým způsobem hovořil a hovořím i mezi lidma, tak přesto jakoby došlo jakoby k nepochopení. Jo, lidé říkají, že ČEZ, že jsou zloději a tak dále, že jsou drahý. Jo? Akorát, že ono je to trošku jinak. Jo? ČEZ není zas až takový zloděj, jaký zloděj je tato vláda, respektive stát, který ovládá tahle zlodějská vláda, protože naprosto jednoduchý. Oni chtějí dosáhnout nějakého cíle na Green Deal, to znamená vylepšit distribuční soustavu, postavit nové sítě, tak, aby zvládali ten nápor z těch fotovoltaik a vodních elektráren a tak dále, což by v podstatě nebyl úplně problém, protože ČEZ by na to i ty peníze měl. Ale dneska se děje to, že ČEZ žádá stát o to, aby mu nějaký peníze na vylepšení té distribuční soustavy dal a zároveň teda oznámil prostřednictvím ERÚ, že bude potřeba zvednout tu složku za distribuci, která nám mimochodem teda zdraží tu elektřinu. Jo? Akorát, že skutečnost je taková, že 78 miliard korun, tak, nebo přes 78 miliard korun, abych byl přesnej, tak v podstatě stát přinutil ČEZ, aby vyplatil takzvaně na dividendách. To znamená, stát tady ze 70% vlastník ČEZů zbalil nějakých 50 miliard korun z ČEZů a zároveň z ČEZů odčerpal další miliardy na takzvané válečné dani, o které jsme se taky bavili před XXX pořadama. Jo? Takže skutečnost je opravdu taková, že ČEZ ty peníze nemá a ani je mít nemůže. Protože stát v podstatě tady přes 50 miliard nebo 60, možná víc ještě, jo, někde prostě kolem takovéhohle počtu, jestli 70-80 miliard z ČEZu odčerpal. No tak kde má vzít ČEZ peníze, když stát ho vytuneloval? Jo, naprosto, naprosto jednoduše. Takže otázka nezní, proč nám ČEZ zdražuje elektřinu, ale otázka by měla znít, proč vláda vytunelovala ČEZ, ukradla z něj 80 miliard, nebo přes 80 miliard, a kam ty peníze teda, těch 80 miliard, jako zahučelo. To je ta otázka. A proč my máme sponzorovat ČEZ a platit distribuční soustavu novou, když stát ty prachy, kdyby tam nechal, tak v podstatě nám to naopak ještě elektřinu zlevnit může. Jo? A to je ten skandál. Takže aby došlo k pochopení, jo, tak celou tuhle tu situaci neudělala ERÚ nebo ČEZ,
jo, nebo někdo takovej. Ale prostě tohle je čistý zadání vlády, stejně tak, jako když ODSka teď vyplivla minulej týden nějakých 100 úspěchů za dobu své vlády. A tam zrovna zmiňuje třeba takové hlouposti, jakože mají peníze ve fondu dopravní infrastruktury. Jo? Co každý si řekne, jo, bomba, vláda je šikovná, má tam peníze. Ale už se nezeptá, kde ty peníze vzala. Protože to je ta klíčová otázka. Ono totiž fond dopravní infrastruktury vláda naopak vykradla, stejně tak, jako vykradla ČES. Ty peníze hodila do rozpočtu, jo, nebo prostě na nějaký svůj účel, který my v podstatě asi nevíme, ani vědět nebudem. A do toho fondu vytunelovaného na dopravní infrastrukturu, tak aby to doplnila, to, co ukradla, tak si půjčila od Evropské banky, od Evropské unie pomocí věřitelů a v eurech. To znamená, že veškerou konverzi těch peněz, úrokový sazby a tak dále, tak bude probíhat v eurech. Jo? Tudíž bude ještě ten úvěr daleko dražší. A v době, kdy opravdu ty úrokový sazby jsou nahoře, tak půjčit si neuvěřitelné množství peněz je v podstatě bláznoství, sebevražda. A vidíme, že ta vláda jí páchá. Jo? A pakliže ta vláda zmizí a převezme to jiná, tak bude mít velký problém. Protože po téhle vládě nic jiného než dluhy, vytunelovaný státní podniky a polostátní podniky, tak vlastně nic po nich nezbyde. Jo? Takže ať přijde jakákoliv jiná vláda, tak má sice peníze ve fondu dopravní infrastruktury, ale ty jsou půjčený a musí je splácet. Takže nakrásně prostě tohle jsou katastrofické škody, které tahle vláda způsobuje. A ta, která přijde po ní, no tak to jako nezávidím. Jako dopředu říkám, nezávidím, a kdyby náhodou jsem se měl nechat zvolit někam do vlády, tak tam dobrovolně nejdu. Protože takovejhle bordel už se nikomu nikdy asi podle mě nepodaří ani uklidit. Jo, to jsou neuvěřitelný nesmysly, to, co v tom letáku psali. Jo. Samozřejmě, že plníme ty 2% z HDP na to úspěšně a tak dále. No, ruku na srdce. Ono to HDP zas až tak jako žhavá věc momentálně není. Jo, většinou průmysl stagnuje, u nás naopak upadá. Jo, průmysl je normálně systematicky likvidovaný touhle vládou, buď to cenama energií, investicema, jo, zákonama, prostě čímkoliv, na co si vzpomenete, tak likviduje veškerý průmysl. A tohle je jeden ze střípků, jako elektřina je dražší, dobře, ale ne díky nenažranosti nějaký firmy nebo někoho, ale díky nenažranosti a zlodějně téhle vlády, která si dovolí vytunelovat polostátní podnik. Normálně tady je to horší, opravdu horší než v 90. letech. A pak tady nějaký cvoci ze spolu budou vyprávět, že politika se vrací na úroveň 90. let a blablabla. Takovýhle nesmysl. A to není pravda. Je to trošku jinak. Ona se nevrací, politika, do 90. let. Ale oni se svýma zlodějnama se vracejí do 90. let. Jo. A takhle to je. A takhle můžu jít celý ten jejich seznam. Já už ho otevřený nemám z hlavy samozřejmě všechno, co tam bylo, ale když jsem šel bod po bodu, tak jsem vlastně zjistil, že to je jenom jakýsi reklamní trik, jo, účetní machinace, prostě skrývání výdajů a příjmů a tak dále. Jo, tam není snad jediná kloudná věc, za kterou bych řekl, že jako super, jako že tato vláda opravdu slíbila svůj slib a dělá něco pro lidi, ale marně bych hledal, marně. Já bych to viděl na takovej obří tunel. Opět. Jirko, dobře, my zůstaneme teď částečně ještě u té energetiky. A
Vážení a milí posluchači, máme skoro 8:30 a pokud se nemýlim, tak tohle vysílání je v tomto roce s Jirkou Froňkem poslední. Takže skutečně využijte telefon a klidně pište, volejte, teď je prostor hlavně pro vás. Tak, Jirko, klimatický summit v Dubaji. OPEC mobilizuje odpor proti klimatické politice Západu. Na klimatickém summitu v Dubaji se objevily tedy velmi hluboké rozpory, protože řada zemí se brání výzvě Západu k odklonu od fosilních paliv. V oběhu je podnětný dopis. Na světovém klimatickém summitu v Dubaji, na který do Pouštního emirátu letecky dorazilo více než 90 tisíc úředníků, se OPEC masivně staví proti plánům na postupný odklon od fosilních paliv. Vyjednavači a pozorovatelé na konferenci OSN COP28 v sobotu prohlásili, že několik členů organizace zemí vyvážejících ropu zřejmě vyhoví požadavku generálního tajemníka OPECu Haithama Al-Gaise, aby vetoval pokusy o zahrnutí takového postupného vyřazování do nové dohody o klimatu. V dopise datovaném ve středu Al-Gaise vyzval členy ropného kartelu, aby odmítli formulace zaměřené na fosilní paliva, protože nevhodný a nepřiměřený tlak by mohl dosáhnout bodu zvratu s nezvratnými důsledky. Al-Gaise uvedl, že OPEC chce, aby se rozhovory zaměřily na snižování emisí a nikoliv na výběr zdrojů energie. Podle něj přechod k energetice musí být spravedlivý, férový a inkluzivní. A Sdružení ropných států v podnětném dopise píše svým členům s pocitem nejvyšší naléhavosti. Zdá se, že nepřiměřený a nadměrný tlak proti fosilním palivům může dosáhnout bodu zvratu s nevratnými důsledky. Státy OPECu a další státy jsou vyzvány, aby aktivně odmítly jakýkoliv návrh, který se zaměřuje na fosilní paliva a nejen na jejich emise. Rozhodnutí o postupném vyřazení ropy a plynu ohrožuje prosperitu a budoucnost. No a komisař Evropské unie pro opatření v oblasti klimatu Wopke Hoekstra uvedl, že mnozí, včetně jeho samotného, považují dopis generálního tajemníka OPECu za neužitečný. Neodpovídá podle něj velmi dramatické situaci, v níž se svět v souvislosti s klimatem nachází. A nyní cituji, nejsme tu proto, abychom se v podstatě starali o naše úzce vymezené národní nebo finanční zájmy, řekl Hoekstra v rozhovoru pro agenturu Reuters. Jsme tu proto, abychom dělali to, co je správné pro budoucnost světa. Nejméně 80 zemí požaduje na konferenci COP28 dohodu o postupném ukončení využívání fosilních paliv, aby bylo dosaženo cíle omezit globální oteplování na 1,5 stupně ve srovnání s předindustriální dobou. Kromě EU k nim patří také Německo a USA. A tady vidíme, proč Německo likviduje svůj průmysl, proč Fialova vláda podle evropských řešení likviduje i naše hospodářství, ale já to tady, protože ten článek je velice dlouhý a už nemáme tolik času, tak já chci jenom přímo k tomu summitu na světové konferenci o klimatu, tedy v Dubaji, si téměř 200 zemí stanovilo ambiciózní cíle. Ale pozor, jejich realizace je velice sporná. Světová konference o klimatu v Dubaji se poprvé zavázala k odklonu od fosilních paliv, jako jsou uhlí, ropa a plyn, aby se omezilo globální oteplování. Vyplývá to ze závěrečného dokumentu, na kterém se ve středu po 2 týdnech jednání dohodlo téměř 200 zemí na COP28 v Dubaji. Předseda konference Sultan Al-Jaber ze Spojených arabských emirátů označil dohodu za historickou.
Konference posunula svět správným směrem. Pařížský cíl v oblasti klimatu, kterým je omezení globálního oteplování na 1,5 stupně do roku 2050, je tak stále na dosah. Nyní je důležité dohody realizovat. Text předložený předsednictvím ve středu večer stanoví takzvaně spravedlivý, řádný a vyvážený odklon od fosilních paliv v energetických systémech s cílem dosáhnout do roku 2050 nulové čisté spotřeby v souladu s vědeckými poznatky. Dohoda rovněž stanoví strojnásobení celosvětové kapacity obnovitelných zdrojů energie do roku 2030, jak požaduje, a teď pozor, německá vláda. Jejím cílem je rovněž zvýšit úsilí o snížení spotřeby uhlí a urychlit vývoj technologií, jako je zachycování a ukládání uhlíku, které by měly umožnit přeměnu průmyslových odvětví, jež se obtížně dekarbonizují. USA a Čína jsou zdaleka největšími světovými producenty emisí skleníkových plynů. Zvláštní vyslanec USA pro opatření v oblasti klimatu John Kerry dohodu uvítal. Ambiciozních cílů do roku 2050 však bude obtížné dosáhnout. Fosilní paliva v současnosti představují přibližně 80% světových dodávek energie, a to při rostoucí světové populaci. Vývoj alternativních energetických struktur pro zásobování světové populace si vyžádá nejen desítky bilionů eur, ale bude třeba také vytěžit, zpracovat a využít řadu kritických surovin, jakými jsou lithium, kobalt, měď a všechny druhy vzácných zemin. Vzhledem k tomu, že v současné době neexistuje žádné rozsáhlé skladování elektřiny vyrobené větrnými nebo solárními elektrárnami, je třeba mít po ruce také záložní fosilní nebo jaderné elektrárny, aby mohly zasáhnout, když nesvítí slunce nebo nefouká vítr. Výsledky světové konference o klimatu se setkaly se smíšenými reakcemi odborníků a ekologických organizací. Klimatická konference byla čistým greenwashingem. To uvedla ve středu provládní expertka na energetiku Claudia Kempfertová z Německého institutu pro ekonomický výzkum. Nejedná se o historický balíček, jak tvrdí předseda konference, ani v pozitivním, ani v negativním smyslu. Světový fond na ochranu přírody je pozitivnější. Čas nekonečného přilévání oleje do ohně skončil, to řekla Vivien Radacová, vedoucí oddělení pro klima v německém WWF. Na klimatické konferenci se podařilo přesvědčit i ropné a plynárenské státy, aby se zavázaly k odklonu od fosilních paliv. Tak, je to... Ještě k tomu dodám, že k této výzvě klimatické se nepřipojilo zhruba 30 států, který jim do toho hodili vidle. Jirko, když si to vezmeme globálně, my vidíme, že tady jsou snahy o jakési pseudo snížení tedy teploty s naprosto nesmyslným CO2, protože CO2 nikdo neví, nebo nikdo nedokáže říct, kolik jeho vlastně globálně zastoupených v atmosféře a podobně. Je to jenom několik pár setin. Nicméně, tyhle odborné věci já nechci řešit, já chci řešit jinou věc, a to tu, že Čína, Indie, jak vidíme, tak i arabské státy, některé samozřejmě s touto dohodou nesouhlasí, protože ji považují za prvé ekonomicky, za by je to poškodilo, to je jasný, ale za druhé ji považují i za nesmyslnou. Dále vidíme, že samotná USA se taky úplně nedrží těch cílů pařížských dohod a v podstatě si dělají jenom tak, jak jim to vyhovuje.
jedinej, kdo jak, a teď to řeknu nehezky, blbeček, se snaží drasticky plnit tyhle ty nesmyslný plány, tak je Evropa v čele tedy s Evropskou komisí. Jak vidíš ty ten další vývoj, protože to všechno jde podle agendy udržitelného rozvoje, to víme, podaří se tímto, jak je nazývají těmito ambiciozními plány, tu Evropu úplně vycucat finančně, ekonomicky, hospodářsky a totálně deindustrializovat, a nebo je tady nějaká šance na změnu? Tak já trošku začnu jinak. Mě nejvíc pobaví, že největší znečišťovatelé tak se k tomu jako hlásí a mají ty jako nápady toho, jak v podstatě se stát zelený. Jo. Mě to fakt pobavuje. Stejně tak, jako když miliardář vypráví, že se máme uskromnit, že bychom jako neměli žít ten nějaký rozhazovačný život, jo, ale to, že on v podstatě lítá tryskáčem každý obden někam, jo, a sám se chová v podstatě daleko hůř než třeba většina obyvatel téhle planety, jo, tak to jakoby pobaví jako první věc. Pak mě pobaví právě ten mazlík prostě ekologický, kterým Evropská unie je, kdy v podstatě rada před tímhletím sjezdem, jo, ekobláznů, tak prohlásila, že chtějí furt plnit ten balíček Fit for 55, jo, že chtějí teda do roku 2050 mít 55% takzvaně té klimatické neutrality, tím, že se odpojí od těch fosilních paliv a tak dále. Jo, dneska se bavíme mezi 3 až 5%, že se vyrábí právě z těch, řekněme, klimatických zdrojů, jo, protože to není jenom fotovolty a vítr, ale je to i voda a tak dále. To je potřeba říct, že tam je vlastně zahrnutý všechno. Jo, já si myslím, že nikdo není schopnej dosáhnout tohodle cíle, aniž by si zlikvidoval celý průmysl, veškerou výrobu a ještě osekal svoje občany o standardy, na který jsou zvyklí. Jo, krom teda asi Evropské unie, protože to je jediná organizace, řekněme, která opravdu to myslí vážně a která je schopná zlikvidovat sama sebe kvůli tomu, aby se tvářili jako před globálním světě jako super zelený a super úsporný. Jo. Zatímco ostatní státy tak vůbec tohle to neřeší. Jo. Naopak, tam by stačilo, kdyby třeba byli trošku odpovědnější, co se týká recyklace odpadů, zpracování, řekněme toho oběhového hospodářství a tak dále. Pokud by tohle oni dělali, tak to znečištění třeba je daleko menší, jo, a nemusí se kvůli tomu likvidovat a rozebírat průmysl Evropy, jo, jako takovej. A to je takový poselství, který bohužel tam nikdo nevysloví, jo, ať je Evropa tam zastoupená kýmkoliv, tak prostě to jsou jenom jakýsi servilní kejvači, který v podstatě odkejvou, jo, všechno bude Evropská unie, Evropa, všechno si to vezme na sebe, zlikvidujeme auta, budeme mít jenom auta na baterky, jo, a tak dále. Ono je to sice možná hezký, pro někoho je to pochopitelný, ale v reálu je to neuchopitelný. Jo, každá obec, každý město, každá vesnice by musela mít jakýsi pole baterií. Jo, musela by mít nějaký systém, musela by být odřízlá vlastně od venkovní distribuční soustavy. Jo, musela by si udělat svoji vlastní distribuční soustavy tak, aby
fotovoltaiky prostě vyráběly do těch baterií, aby foukal vítr a vyrábělo se do baterií. A pak se ta energie z těch baterií v podstatě likvidovala. Jo. Ale to je asi představa, jako že budeme mít lítací auta do 5 let, že nebudeme jezdit už na pneumatikách, protože ty jsou taky neekologický, ale budeme lítat v nějakým elektromagnetickým poli. Jo, tak to je úplně ta samá představa. Jo, stejně tak, jakože chtějí zvládnout Fit for 55, to prostě nejde. Jo, nejde. A opravdu mě rozčiluje, když tam ty největší znečišťovatelé tak vlastně tlačí Evropu do toho, aby Evropa to vzala sama na sebe. Jo, protože kdo jiný je nejvíc bitej na týhletý zelený politice, než Evropa, která si v podstatě tak nějak prostřednictvím nápadu z USA osvojila a bojuje za ní nejvíc. Jo, ať je to otázka Green Dealu jako takový, jo, ať je to agenda udržitelného rozvoje, součást Fit for 55, jo, budu se opakovat, jo, prostě těch programů je strašně moc a každý ten program tak je bolestivý, ne-li likvidační, protože máme tady i v České republice tak podniky, které nemají peníze na energii a místo toho, aby jí platili, tak nabízejí třeba nějaký svoje zboží. Jo. Krachujou sklárny, krachujou porcelánky, v podstatě krachuje velká část průmyslu, která je strategicky, energeticky náročná. Takže jo, takhle to vnímám já. Jo. Myslím si, že prostě Evropa se rozhodla se zlikvidovat a Saudská Arábie, Amerika, Čína a tak dále, tak jí budou tleskat. Řeknou, jo, jste dobrý, jste sice nejmenší znečišťovatelé na světě, ale vy už nic neznamenáte, vy už nejste ta Evropa. Vy už prostě jste jenom skanzen. Jo, nic víc. V podstatě z Evropy ani zbýt nemůže potom, protože my třeba konkrétně, že jo, tak tady máme hnědý uhlí, díky němu máme topení a máme ho za přijatelné ceny. Tak, ale když to uhlí teda mít nebudeme, protože ho nechceme a budeme si topit elektrikou, no tak budeme platit třeba 10x tolik. Jo, já nevím, já teda na to připravený nejsem. Myslím si, že většina obyvatel tady taky na to připravená není. Takže důsledek toho, tak by byla absolutní likvidace v podstatě nějakého standardu domova, kterým je teplo, protože nic jiného, nebo takhle ne, nic jiného, ale to hlavní, jo, co představuje domov, tak je právě to teplo. Že? Mm-hmm. Než přejdu k tomu dalšímu slibovanému tématu, a to je trošičku pozitivnější, protože je to téma týkající se Maďarska a Orbána, tak bych jenom chtěl poděkovat panu posluchači Lukáši z Královéhradecka za jeho velmi dlouhý a velmi milý a pěkný e-mail, a to hlavně z toho důvodu, že poskytl naprosto detailně rozepsanou zpětnou vazbu týkající se našeho vysílání, z čehož mám samozřejmě radost, a jeho poznatky tedy využiji potom i v dalších plánovaných pořadech. Tak, my jdeme k Maďarsku. Jirko, Maďarsko zablokuje přístupová jednání s Ukrajinou a Orbán blokuje pomoc Evropské unie pro Ukrajinu. Ten článek týkající se, že Maďarsko zablokuje přístupová jednání s Ukrajinou, vyšel před necelými 2 týdny. Orbán blokuje pomoc EU pro Ukrajinu, vyšel teď. Maďarská vláda odmítne přístupová jednání s Ukrajinou do EU. Na zasedání EU dojde k velkému napětí. Maďarská vládnoucí strana Fidesz odmítá zahájení přístupových jednání s Ukrajinou do Evropské unie. Premiér Viktor Orbán by se měl na
na summitu vyslovit proti kladnému rozhodnutí, jak se uvádí v usnesení, které bylo ve středu předloženo parlamentu v Budapešti. Návrh Evropské komise na zahájení přístupových rozhovorů nebyl pečlivě připraven. V důsledku toho mezi vládami 27 členských států EU rostou obavy, že by Maďarsko mohlo zablokovat rozhodnutí ve prospěch zahájení přístupových jednání. Orbán již v listopadu varoval, že chce kladnému rozhodnutí zabránit. Rozhodnutí musí být jednomyslné mezi 27 hlavami státu a vlád Evropské unie. Diplomaté Evropské unie vidí pro Orbánův postoj různé důvody. Za prvé, na rozdíl od většiny ostatních států Evropské unie udržuje Maďarsko pod Orbánovým vedením užší kontakty s Ruskem, na němž je stále závislé v oblasti dodávek energie. Za druhé, chce Maďarsko vyvinout tlak na EU, aby uvolnila miliardové dotace, které Brusel podle zpráv blokuje Evropské komisi kvůli údajnému porušování soudního systému ze strany vlády. No a Maďarsko, nebo z Maďarska se ozývá, že Evropská unie musí přezkoumat své vlastní cíle na Ukrajině. Orbán kritizoval skutečnost, že Evropská komise dosud nepředložila podrobnou analýzu geopolitických cílů EU ve vztahu k Ukrajině a důsledků, které by přistoupení Ukrajiny k EU mělo. Narážel přitom na ruskou okupaci části země a finanční důsledky. Mnoho východoevropských států EU by v případě vstupu Ukrajiny do EU muselo počítat s menší pomocí z Bruselu. To znamená, že Českou republiku by vstup Ukrajiny do Evropské unie stál mnoho peněz, protože by nám Brusel zkrátil ty v uvozovkách úžasné dotace, které nám posílá. Ukrajina navíc hraje významnou roli v geopolitických plánech americké vlády proti Rusku, které se nemusí nutně shodovat se zájmy Evropanů. A pozor, tohle je citováno z německého mainstreamu. Německý kancléř Scholz dal jasně najevo, že Německo podporuje návrh komise na zahájení přístupových rozhovorů s Ukrajinou. No a Orbán na summitu zablokoval novou pomoc Ukrajině poté, co překvapivě umožnil přístupová jednání s EU. Takže nakonec to dopadlo tak, že Orbán ta přístupová jednání sice povolil, ale nepovolil další peníze pro Ukrajinu. Šéf maďarské vlády Viktor Orbán vyvolal u mnoha politiků velkou frustraci a hněv poté, co překvapivě ustoupil ve prospěch přístupových jednání EU s Ukrajinou. Kvůli maďarskému vetu nemohli ostatní šéfové státu a vlád v pátek večer schválit balík finanční pomoci pro Ukrajinu ve výši 50 miliard eur, jak bylo plánováno. Jednání proto nyní musí pokračovat v lednu. Předseda Rady EU Charles Michel prohlásil: k této otázce se vrátíme začátkem příštího roku a pokusíme se dosáhnout jednomyslnosti. Orbán mezitím na internetovém portálu X oslavoval své veto proti dalším penězům pro Ukrajinu a proti víceletému finančnímu plánování EU. Bude se o něm znovu jednat příští rok po žádné přípravě, napsal prostřednictvím svého NEM, což znamená maďarsky ne. Summit měl rozhodnout o vyčlenění 17 miliard eur ve formě grantů a 33 miliard eur ve formě půjček na podporu Ukrajiny v příštích 4 letech. Plánovalo se také upravit další oblasti dlouhodobého rozpočtu EU na období 2021 až 2027. Na žádost zemí, jako je Itálie, mají být také vyčleněny další peníze na konkurenceschopnost průmyslu a migrační politiku. I tyto plány jsou však prozatím ovlivněny maďarským vetem. Orbán již před summitem kritizoval návrhy Evropské komise na revizi dlouhodobého rozpočtu jako nepodložené, nevyvážené a nerealistické. Ostatní hlavy státu a vlád však až do samého konce doufali, že se jim ho podaří přesvědčit, aby souhlasil s nabídkami kompromisu.
No a již dříve došlo k nečekanému průlomu v jiné otázce. Orbán překvapivě umožnil schválit zahájení přístupových jednání s Ukrajinou tím, že se rozhodujícího hlasování nezúčastnil. Podle odstupujícího nizozemského premiéra Marka Rutteho mu k tomuto ukázal cestu německý kancléř Olaf Scholz. Maďarsko tak mohlo setrvat na svém ne přístupovým jednáním, aniž by je blokovalo. To, že Orbán nedovolil rozhodnout o finančních otázkách, bylo možná způsobeno tím, že by to jeho zemi mohlo stát hodně peněz. Na druhou stranu rozhodnutí o zahájení přístupových jednání s EU je pouze symbolicky velmi důležité, protože skutečný vstup Ukrajiny do EU před rokem 2030 je považován za nemožný. A k tomu se ještě váže jedna zpráva a ta se týká USA, kde 61 miliard amerických dolarů zůstává zmrazeno. Američtí republikáni zablokovali Bidenův vánoční dárek pro Zelenského. Bidenova administrativa řeší dilema. Ráda by dala Zelenskému štědrý vánoční dárek v hodnotě 61 miliard amerických dolarů, aby mohl pokračovat ve válce na Donbase. Ale američtí republikáni v Senátu na to nehrají. Požadují od Bidena něco na oplátku. A znamená to tedy, že 61 miliard amerických dolarů z USA Zelenský nedostane a 50 miliard dolarů, pardon, euro Zelenský taktéž od Evropské unie nedostane. Jirko, co říkáš na postup Viktora Orbána? No, říkám, hlavně jako musíme s velkým zármutkem oznámit, že vlastně umřela další dezinformace a zároveň i konspirace, takže papá, loučíme se s tebou. No, my jsme to řešili asi, já nevím, jestli před měsícem, měsícem a půl, jsme se bavili o tom, že Evropská unie bude měnit asi zakládací smlouvy a já jsem se domníval, že ten důvod právě bude to, že budou nějaký přistupující země a bude se měnit nějaký třeba i hlasování. Jo? Protože tohle to k tomu směřuje. Ono o tom mluvil i pan doktor David tady na Svobodném rádiu posledně, teď nechci úplně kecat, nevím datum, ale dá se to dohledat, tak v podstatě teď se provalilo to, ta konspirace, jakoby strašná, že se budou zahajovat teda přístupové jednání s Ukrajinou, Moldávií, zároveň Gruzií a bude se ještě mluvit i o Bosně a Hercegovině a dalších zemí, v podstatě podle mě až k Turecku, který má být taková ta třešnička na dortu. Jo, já si myslím, že když to nabídnou Turecku, tak Turecko jako z nějakých svých ekonomických vyhlídek by docela mohlo i o tom přemýšlet, že by mohlo být členem součástí Evropské unie a to si myslím, že by byl konec Evropské unie jako takový, protože nemůže být v podstatě na půli nějaký země koule, že jo, až velká ta Evropská unie, protože Evropa tak velká jako kontinent není. Tak to mě docela jakoby překvapuje, nicméně myslím si, že právě tím, že budou chtít otevřít otázky primárního práva Evropské unie, tudíž základních smluv a smluv o fungování Evropského společenství, Evropské unie a tak dále, tak je důvodem toho, aby se dokázali vypořádat právě s Orbánem. I když k Orbánovi se budou přidávat další politici, bude to, že jo, slovenský Fico, jo, může to být do budoucna i nějaký jiný premiér v České republice a tak dále, tak Evropská unie bude potřebovat na ně zbraň. Jo, bude potřebovat něco, co je v podstatě zlikviduje, tak aby si Německo a Francie mohli odhlasovat, co chtějí, a mohli si přejmout, koho chtějí. Ale pak už se bavíme o tom, že Evropská unie už ztratila vlastně veškerý svůj smysl. Jo, tady už se nejedná o nějakém kolektivním rozhodování, ale jedná se o tom, jak někoho v
podstatě odstranit z toho hlasování, tak, aby my jsme si prohlasovali, co jsme chtěli. No tak v tom případě Evropská unie jako taková být nemusí, ať si Německo s Francií prostě vytvoří nějakou svoji Eurodeutsch unii, jo, nebo jo, France-Deutsch unii a prostě fungují si sami, protože jinak to nedává smysl. A tím, že by někdo odešel z Evropské unie, jak se straší, že by to byl strašný problém a konec světa a takovýhle věci, no tak to není pravda. Teď my z Evropské unie můžeme odejít, ale zachovat si schengenský prostor, zachovat si volný cestování, volný pohyb zboží, služeb, peněz, lidí, teď to přece není problém. Teď podívejme se třeba na Švýcarsko, jakým způsobem dokáže existovat a fungovat uprostřed Evropy, protože fakt je uprostřed Evropy Švýcarsko. A přesto nepotřebuje ani NATO, nepotřebuje ani Evropskou unii a je to jeden z nejbohatších, nejkrásnějších a v podstatě nejbezpečnějších států v Evropě. I bez právě té Evropské unie. O která notabene místo toho, aby přesvědčila svý členy o svý pravdě, tak ona místo toho tak jim v podstatě podkopne židli, podrazí a řekne, vy tady jako pane Orbán, nám se nelíbí, jakože hájíte tady Maďarsko, vy máte hájit nějakou Ukrajinu a Evropu přece. No tak my vás zbavíme toho hlasování. A tohle bude hlavní téma eurovoleb, který budou v příštím roce. Jirko, protože opravdu tady se utrhli ze řetězu. Je to tak. My máme poslední 3 minuty do konce vysílání. A protože je to s tebou v tomhle roce už poslední vysílání, tak tě poprosím jenom ještě něco říct tedy ke konci tomu roku, ale prosím tě, ať se vejdem do těch 3 minut. No tak to jsem teď řekl, jako ke konci roku, co si přeju, co bude. Já si myslím, že ty eurovolby budou velice zajímavý a budou velice důležitý. Takže nepodlejte skepci. Naopak, eurovolby jsou jedny z nejdůležitějších pro nás, kteří nejsme úplně fanoušci Evropské unie, protože když bychom vyklidili pole, tak ho přenecháme právě těm zeleným pirátům a dalším škůdcům, který tam teď momentálně jsou a likvidujou naši suverenitu v rámci práce právě v Evropské unii. Takže očekávám pro příští rok nějaký trošku progres, posun. Držme se, doufejme, že tu politiku jejich přežijeme, musíme oddálit katastrofu, jak to půjde a zároveň čím dříve tato vláda zmizí ze svojí sebedestrukční politikou, o který tady se bavíme déle než rok, ty argumenty tady jsme dali, řekli, umřelo několik konspirací, několik takzvaných desinformací, které se bohužel jako motýly proměnily na pravdu a už jsou na světle božím, dokonce o tom píše i mainstream, který se nás štítí jako alternativy, tak někdy i ta naše desinformace, kdy se stane pravdou, tak pak o ní píše mainstream, jako kdyby snad byli o tom jako první, že jo. Nicméně, děkuju všem našim posluchačům, děkuju tobě Zdendo, děkuju Svobodnému rádiu za prostor v tomto roce. Chtěl bych všem popřát klidné a požehnané svátky vánoční, dokud teda ještě je máme. A věřím, že se v příštím roce zase uslyšíme. Možná to stihneme ještě letos, nevím, uvidíme. Jo, takže tobě taky přeju hezké svátky a my rozhodně v kontaktu budeme i nadále. Takže zatím nashledanou. Jirko, moc děkuju i tobě. Protože jsi jeden z nejčastějších mých kolegů vystupujících na Svobodném rádiu. Já tu situaci vidím taky optimisticky a to zejména proto, protože sleduju ten politický vývoj v Německu, odkud všecko to zlo pochází. No a vážení a milí posluchači, my se spolu ještě do konce roku několikrát uslyšíme, takže já se s vámi budu těšit na slyšenou opět ve středu a potom v pátek s Vladimírem.